fucking hell, we're awful. Anyway, but what I would like to do is to attempt to sing a song in the Czech language, ladies and gentlemen, if you would like to win. For this, I would like to welcome to the stage my glamorous assistant, Mr. Douglas Murphy! Hello. How are you, Douglas? Thumbs up? Yes, thumbs up from Douglas, ladies and gentlemen. Are you ready? Yeah. Not sure I'm ready, but fuck it, let's give it a try. Každý nemůže přistát na měsíci. A stejně tak nemůže králem být. Ne každý může být Karel Gott. Ale všichni spolu můžou pivo pít. Určitě byste na mě našli i chvíl. Ale já svojím umrusu vědomím, že jsem to fakt nevzdal. A ty, co mě už není třeba říct. A ty, co mě už není třeba říct.